Na procházku sem přijdou každý rok 100 000 lidí, přesto většina mine tato skrytá tajemství. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme. V dnešním videu se vydáme na Petřín, o kterém si možná myslíte, že ho důvěrně znáte. Přesto vás ještě ale některá místa mohou překvapit. Petřín totiž není jen rozhledna, bludiště nebo lanovka. Očím návštěvníků tohoto nejznámějšího pražského kopce unikne celá řada zajímavostí, které stojí za to znát, a my je dnes společně objevíme. S sebou jsem si vzal tenhle hrneček, protože cestou potkáme spousty pramenů, který tu všemožně vytékají, a dneska je šílený vedro, takže se bude hodit trošku se osvěžit. A my se teď osvěžíme v Petřínce. Sice je tu napsáno, že voda není pitná, ale nebojte se, je fakt dobrá. Pokud budete chtít na vaší procházce udělat to samé, seznam všech petřínských pramenů najdete dole v popisku pod videem. Nejdříve si ale řekněme něco k historii tohoto 327-metrového vrchu. První zmínky jsou o něm již v prvním tisíciletí a za dobu své existence vystřídal celou řadu jmen, jako například hora nebo kopec. Nakonec se ale ustálil název Petřín, a to z prostého důvodu. Na Petříně se totiž těžil kámen, který se latinsky řekne Petrus. No a právě z Petřínského pískovce, který tu na procházce velmi jednoduše najdete, byly stavěny první kostely na Pražském hradě nebo Juditin most, předchůdce Karlova mostu. S Petřínem se vždy pojilo několik tajemných věcí a pověstí. Jedna z legend například vypráví, že zde bylo kultovní místo, kde se prováděly zápalné oběti, anebo že se zde věštila budoucnost pohledem do plamenů. Také tu údajně měla být skalní díra, ze které neustále šlehal oheň. Vysvětlení této legendy je však nakonec mnohem méně napínavé. Na Petříně byl totiž oheň na mnoha místech. Byly tady totiž pece, které tavily místní pískovec, ze kterého si získávalo železo. Jak to bylo v případě předchozího příběhu, už nezjistíme. Smutnou pravdou ale je, že na Petříně bylo až do 14. století popraviště, kde se trestaly činy proti státu. Stálo v místech, kde je nyní kostel svatého Vavřince. Popraviště zrušil až Karel IV., nebo spíše lépe řečeno přesunul, a to do míst, kde je dneska křižovatka u Bulhara. Ta tak trošku za trest zůstala dodnes, ale naštěstí jen ve formě zácpy pro projíždějící motoristy. No já si myslím, že je čas přejít k pozitivnějším příběhům Petřína. Přece jenom je to místo, které je spojeno s romantickými zážitky. Legendu o hladové zdi zná asi každý. Karel IV. Dal tehdy práci lidem, kteří strádali, díky její stavbě jim tak zajistil obživu a podle toho zeď získala své jméno – Hladová. Málo kdo však už ví, že podle této legendy sám Karel IV. Pracoval několik hodin denně na stavbě zdi, a to obléknutý v dělnické košili. Tak co myslíte? Může to být pravda? Nebo se spíše jedná o výmysl kronikáře? Napište nám to do komentářů. Osobně si dokážu velmi těžko představit, že by někdo z dnešních představitelů dal takto ruku k dílu. Prošli jsme kolem studánky Kaštánka u Strahovského klášteru a dostali jsme se na jednu z nejlepších výhlídek v Praze. Stojí tu i socha Panny Marie z exilu a u ní bych se na chvíli zastavil. Přestože to na ní není na první pohled vidět, tato socha procestovala pořádný kus světa. Jako připomínka sochy na zničeném Mariánském sloupu na Staroměstském náměstí byla zhotovena v Římě v roce 1954, a to na žádost krajanů žijících v Americe. O rok později byla převezena přes Atlantik do Chicaga, kde stála v zahradě benediktinského opatství. V roce 1993 pak byla darována do Prahy. To ale ještě krajané netušili, že v roce 2020 bude stát na Staroměstském náměstí opět stejná socha Panny Marie na obnoveném Mariánském sloupu. Když už jsme u kamenných soch, jestli pak víte,
že je pod Strahovským klášterem bez svahu schovaná litopunkturní stéla. Asi netušíte, co to je? Hned vysvětlím. Litopunkturní stéla je něco jako jehla u akupunktury. Pomáhá obnovovat energii v přírodě. V této oblasti Petřína je prý velké bioenergetické centrum Prahy, které právě díky této stéle může svoji pozitivní energii obnovovat. Citliví jedinci by pak při dotyku stély měli energii cítit. Tady na Petříně energetická linie Prahy začíná. Víte, kam tato linie pokračuje a kde v Praze najdete další stélu? Napište nám to do komentářů. Tím je dnešní vycházka za nevšedními místy Petřína u konce. Jak se vám líbila? Máte nějaké další tipy, které by návštěvníci Petřína neměli vynechat a které byste chtěli doplnit? Napište nám je do komentářů. Za mě je Petřín jedno z nejkrásnějších míst v Praze, kam se strašně rád vracím. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o zajímavých místech a o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. A pokud se vám líbilo toto video, zkuste některé další, například, kde je v Praze nejlepší zmrzlina. Jedno z míst je totiž právě zde v okolí. Mrkněte se, odkaz na video najdete dole v popisku. Děkujeme a my si teď chvilku posedíme u pramene Sira Nicolasi Vintna. No tak, vypadá to, že pramen vyschl. Co se dá dělat? Musíme zajít na pivo. Těšíme se příště na viděnou.